Takže já bych chtěl všem popřát hodně štěstí, zdraví a co nejvíce dobrých a aspoň trošku rozumných lidí v roce 2019. Na zdraví. Vážené dámy, vážení pánové, vážení klienti, chtěl bych vám popřát krásné, požehnané, klidné Vánoce. Všechno nejlepší do nového roku, hodně zdraví, hodně úspěchů, hodně elánu, hodně nápadů. A věřím, že se spolu, ne přes kameru, ale fyzicky, setkáme na seminářích v příštím roce. Hezký nový rok. Já bych chtěl všem lidem, kteří se scházejí na našich setkáních, popřát hodně zdraví, štěstí, vánoční pohody a úspěchů v příštím roce. Takže dámy a pánové, je adventní čas a myslím si, že to je ten vhodný okamžik pro to, abychom si popřáli všichni všechno nejlepší těm svátkům vánočním, hodně zdravíčka do nového roku a snad se někdy v příštím roce se potkáme na seminářích pro náš klub. Já bych chtěla všem popřát do nového roku větší pohodu, větší klid a větší pozitivní atmosféru a náladu. Chci popřát všem lidem všechno nejlepší, hodně zdraví, hodně lásky a hodně pozitivní energie do dalšího roku. Nacházíme se vlastně na konci roku 2018 a věřím, že pro všechny z nás byl ten rok úspěšný. A na prahu toho nového roku a krátce před Vánocemi bych chtěl všem popřát klidné svátky vánoční, hodně klidu, odpočinku a do toho nového roku samozřejmě hodně elánu a pevných nervů, abychom všechno zase zvládli tak, jak si přejeme. A neposlední řadě, což je asi nejdůležitější, to zdravíčko, protože bez toho by ten elán ani nepřišel a ty úspěchy by taky nepřišly. Takže ještě jednou všem hodně zdraví a štěstí do nového roku přeju. Vážení naši přátelé, obchodní partneři, děkuji vám za spolupráci, pochopitelně vám blíží se konec roku, to vám přeji hodně zdraví, hodně štěstí, spokojenosti doma i v zaměstnání a hodně úspěchů v tom roce 2019. Tak já bych chtěla za Alumistr popřát všem hodně zdraví, štěstí a vše dobré v novém roce 2019. Štěstí, zdraví, do nového roku přeji všem. Lidé, buďte pozitivní a zdraví, protože to, co potřebujeme, už máme, anebo jsme si zakoupili. Do nového roku přeju ne kopec, ale horu zdraví.